5. října. Kapitán Láska. Nové album od Jamesa Cola. Tohle je úplně žhavá novinka. Ha, co tak najednou je nový single? James Cole je vůl, teď je tu kapitán. Ulice, vole. Kapitán Láska měkký. Moje album je tak dobrý, že z toho brečím, jak je dobrý. To není vůbec rap, vole. Moje album je fakt výborný. Kapitán Láska, whack, vole. Byl bych hrozně rád, kdybyste mi poslali každý aspoň 30 korun. Protože je fakt dobrý. Chápeš, vole, takže my jsme se prostě nejdřív vydali na společnou cestu a tadyhle ten prostě, tadyhle ta bábovka, vole. On se prostě úplně posral v jeden moment a začal si dělat věci, které já prostě neschvaluju, vole. Ano. Ne. Ne, to není pravda. James Cole, yeah! My, vole, tady jsme, vole, srdcaři, vole, chápeš to? Srdcaři, vole! Srdcaři, vole! Moje album je důležité. Jamesy, vole, za freestyle, píčo! Jamesy! Dáme páka, ne? Pokud si poslechnete můj novej single, budu rád. Když ne, tak nebudu rád. Protože já mám za každý to přehrátí peníze. Všichni máme peníze, máme spoustu peněz. Aby jich tolik, že bychom si z nich mohli postavit týpí a celý ho zapálit. Moje album je tak dobrý, že se musím mlátit, abych se ze sebe neposral. Když si nepustíte můj nový single, nebo se vám nebude líbit, tak to bude úplně v prdeli. Mě to bude mrzet a nebudu slavný. A to je to, co chci. Být slavný. A peníze. Kupuj věci. Jsou dobré.